Jsem mladá pirátka, jasně, že mě sere, že neprošla Istanbulská úmluva. Jsem europoslankyně. Jasně, že si někteří lidé myslí, že na české zájmy kašlou, stejně jako ostatní čeští europoslanci. Pravidelně skládám účty voličům, ze kterých je vidět, že na ně nekašlu. Jsem mladá pirátka. Jasně, že každý den nadávám na autíčkáře. Jsem europoslankyně. Jasně, že se do českých médií jen málo dostanou moje návrhy, jako například snížení platu europoslanců a eurokomisařů o 50%. Jsem mladý pirát. Jasně, že se tě před sexem dvakrát zeptám na koncert. Jsem europoslankyně. Jasně, že si někteří lidé myslí, že jsem odtržená od reality, života obyčejných lidí, protože prostě nevědí, že se až třikrát týdně účastním debat s občany v regionech. Jsem mladý pirát. Jasně, že každý den myslím na Evropskou unii. Jsem europoslankyně. Jasně, že někteří lidé netuší, že do evropských voleb spojují osobnosti na levicové a vlastenecké kandidátce stačilo.